Za měsíc červen jsme vám minulý týden díky besedě nenabídli kalendárium a 4 výročí, proto je zařazujeme nyní. A začneme netradičně tím nejmladším. 40. má sportovní hala, kde je zázemí kopřivnické házené. Dne 25. června roku 1976 proběhlo slavnostní otevření sportovní haly a dílen základní školy na ulici Pionýrská, kde se nachází dnešní základní škola Emila Zátopka. Školní budova z roku 1958 byla v polovině 60. let doplněna o školní jídelnu a ve třetí etapě výstavby o sportovní halu, klubovny, žákovské dílny a cvičnou kuchyni. Stavba byla realizována svépomocnou výstavbou v akci Z za přispění několika podniků, působících v Kopřivnici jako Beskyd Sport Kopřivnice, Národní podnik Tatra Kopřivnice a další. Celkové náklady činily přes 12 milionů korun, přičemž tělocvična přišla na 6,5 milionu korun. Škola tak získala moderní tělovýchovné zařízení a současně v Kopřivnici vznikly odpovídající podmínky pro rozvoj vrcholového sportu mládeže házené. Tělocvična byla využívána také širokou veřejností a především oddílem házené, který se v té době probojoval do první ligy. Počátkem 50. let minulého století byla v Kopřivnici zahájena výstavba sídliště Tatra, známého spíše jako sídliště Korej. V polovině 60. let byl v sídlišti postaven tzv. Věžák, což byla první výšková budova v Novojčínském okrese. K občanské vybavenosti patřil objekt vybudovaný v letech 1964 až 1966, navazující na věžový dům, který zahrnoval kavárnu a restauraci, drogerii, dámské krejčovství, kosmetiku, pedikuru a poštovní úřad. Dne 17. června roku 1966 byla slavnostně otevřena v přízemí tohoto bloku restaurace pro 100 hostů a v prvním patře kavárna s terasou, z níž byl krásný výhled na město a okolí. Budova i interiér byl ve své době řešen moderně a prostranství před kavárnou doplňoval vodotrysk s plastikou volavek. Kavárna se pro svou vysokou úroveň a atmosféru stala místem vyhledávaným obyvateli města, ale i návštěvníky Kopřivnice. Po letech, kdy byla kavárna uzavřena, získalo v roce 2014 nové majitele, kteří po rekonstrukci v den 50. výročí znovu otevřeli veřejnosti. Šutyrova studánka, významná archeologická lokalita na území Kopřivnice, vydávala od nepaměti zajímavé nálezy. Jako první se o tyto předměty zajímal kopřivnický učitel Bedřich Pauček, který zde na přelomu 19. a 20. století sbíral keramické střepy, kosti a další artefakty. První archeologický průzkum zde však proběhl až v roce 1950. Ve dnech 18. až 24. června 1961 se zde uskutečnil dodneška největší výzkum provedený Opavskou expoziturou Archeologického ústavu Československé akademie věd. Rozbor nálezů z objektů doložil osídlení ve dvou časových horizontech. První z nich se váže ke komplexu lužických popelnicových polí, kdy nálezový celek je poměrně časově jednolitý, což nasvědčuje nedlouhému trvání osady. Druhý pak můžeme začlenit do pozdní doby laténské, kdy na většině našeho území sídlili Keltové. Dvě sondy zde vydaly na 4000 úlomků keramických nádob spálené hlíny, úlomky kamenných brousků, železnou patku z kopí, strusku stavení kovů, jámy na ukládání zásob a jamky po dřevěných kůlech. Dne 24. června uplynulo 90 let od narození kopřivnického automobilového závodníka Adolfa Veřmířovského. Po absolvování obecné a měšťanské školy nastoupil v roce 1940 do učení v Kopřivnické Tatře, kde poté působil jako automechanik. Zapojil se do odboje a před chystaným zatčením uprchl v létě roku 1944 na Slovensko, kde se zúčastnil slovenského národního povstání. Po potlačení slovenského národního povstání odešel do hor a po přechodu fronty se přihlásil do československého vojska. Po osvobození zůstal do roku 1946 v armádě. Poté se vrátil do Tatry a pracoval v montáži, ve výpravně vozů a roku 1949 přešel do vývojových dílen, kde se připravovaly i soutěžní vozy. V letech 1949 až 68 se závodními vozy a cestovními automobily účastnil mnoha závodů. Úspěšné byly jeho starty v několika ročnících Rally Vltava a v mistrovských automobilových soutěžích. K jeho nejúspěšnějším zahraničním startům patří 3 ročníky vytrvalostního závodu Marathon de la Route v letech 1965 až 67.